tak to mám jakoby čerstvě zažitý a tím pádem, když to pak předávám tomu Ryanovi, tak je to čerstvý. Je to takový, mám v tom i větší soucit, protože říkám, Ryane, vím, jak jsem to měl já, nebo jak to mám, ještě zkus tuhle tu nohu dát sem, zkus pokrčit tu kolena, zkus víc obloučky a tak dále. A tím pádem, jak to mám víc zažitý, tak je to pro něho i jednodušší přijmout. Čau, zdravím tě, tady Josef Hoang, vítám tě u dalšího videa uvědomění. Doufám, že si něco uvědomíš. A dneska chci s tebou pozdílet jednu takovou věc z hor. Jsme tady právě s Ryanem, učíme se, nebo snažíme se lyžovat, učíme se lyžovat. A všiml jsem si jedné věci. Jsou tady lidi, kteří jsou totální začátečníci, protože jsme úplně na takovým malém kopečku. Takže jsou tady lidi, kteří prostě jsou tady poprvé, jsou tady lidi, kteří jsou po třetí, po čtvrtý, jsou tady lidi, kteří jsou tady už pokročilí a učí ostatní, nebo jsou tady dokonce instruktoři. A já si myslím, že stejný je to i v životě. V životě nebo kolem nás jsou lidi, kteří už jsou bohatí, jsou úspěšní, dosáhli cílů, který chceme dosáhnout my. Nebo jsou tam lidi, kteří teprve jsou na začátku té cesty, jsou tam lidi, kteří ještě ani se nevydali na tu cestu, ale jsou v tom, jakože mně se děje ten život a krize a tak dále. Každopádně, nedávno mi napsal někdo komentář na YouTube a napsal tam, jakože tyhle sračky poslouchat nebudu, já se chci učit od Billa Gatese, Steve'a Jobse nebo Jeffa Bezose a tady těch velkých verli. Tohle to jsou pro mě sračky. A já jsem si tady uvědomil jednu věc, protože vlastně já jsem dneska na lyžích možná po čtvrtý a předávám tady Ryanovi něco. Předávám tady Ryanovi něco jakože moje zkušenosti a tím pádem, že je mám tak zažitý na začátku, protože jsem fakt po čtvrtý na lyžích a včera jsem byl po třetí, vůbec mi to nešlo a před týdnem zhruba jsem byl po druhý v životě na lyžích. Tak to mám jakoby čerstvě zažitý a tím pádem, když to pak předávám tomu Ryanovi, tak je to čerstvý. Je to takový, mám v tom i větší soucit, protože říkám, Ryane, vím, jak jsem to měl já, nebo jak to mám, ještě zkus tuhle tu nohu dát sem, zkus pokrčit tu kolena, zkus víc obloučky a tak dále. A tím pádem, jak to mám víc zažitý, tak je to pro něho i jednodušší přijmout. Viděl jsem tady člověka instruktora, který fakticky byl topový instruktor a na tom snowboardu měl neskutečné věci. No ale takový člověk, když pak učí někoho, třeba na lyže nebo snowboardovat, tak když někoho učí, tak je to pak úplně jiný, je to jiný, protože ten člověk to má, třeba už to dělá 10 let nebo od malička, takže on neví ty začátečnické věci. Takže tohle jsem chtěl jenom říct. Jedem, Ryanku. Tohle je Ryanek a ukaž, co jsi se naučil. Takže tohle jsem celý chtěl říct, že někdy je super mít i ty učitele, kteří to mají teprve zažitý, že v životě se všechno učíme. Tak jak jsme se učili jíst, psát, počítat, tak se učíme úplně všechno. A nejdřív se to učíme a pak to vlastně učíme ostatní. Takže to tady to celý jde. Je? To tady to celý jde. Někdy je fakt dobrý mít i ty učitele, který jsou na začátku, nebo který teprve teď se něco naučili, než ty, kteří jsou velmi bohatý, úspěšný a tak dále, protože k Billu Gatesu se asi jen tak nedostaneš. That was good, man. Carry on. Takže asi tak nějak, přátelé. Užívejte a třeba se uvidíme u dalšího videa. Čau. Čau.